den pánové, dnes je středa 29. června a od mikrofonu vás za společnost XTB zdraví Jaroslav Brichta. Tak včera se nám akciové indexy začaly propadat, v podstatě od začátku té obchodní sánce, kdy otevřeli v zelených číslech. Uh, už to šlo jenom dolů a nakonec ty ztráty byly docela uh, znatelné, na zdak nějaký 2,9% uh, skoro 3% v podstatě, S&P 500 2%, Dow Jones 1,5% v Evropě teda ty ztráty žádné větší nebyly, ale samozřejmě ta zavírala dříve. A pokud by byla otevřena další dobu, tak by se pravděpodobně nevyhly ani Evropě. Pokud se podíváme na futures dnes ráno, tak právě Evropa dnes zaostává, zatímco Amerika si ty své včerejší pozice plus minus docela drží. Co se týče z těch jednotlivých firm v rámci SP500 sektoru a tak dále, tak znovu byly pod takem hlavně takové ty technologické růstové akcie s tím, že když se v tom sektorově, tak včera se opět dařilo především energiím, ty přidávali 2,7%, jinak Consumer Discretionary minus 4%, Information Technology minus 3% a tak dále a tak dále, Communication Services také ještě minus 3% téměř. No a podíváme se na ty dotyvé firmy v rámci indexu S&P 500, tak tady najdeme Mezi uh, těmi ztrátovými, jak jsem říkal, hodně těch technologických věcí, Apple minus 3%, Microsoft minus 3%, Amazon dokonce minus 5%, Tesla minus 5%, Alphabet 3%. Uh, a najdeme tady taky uh, NVD, která se propadla o 5%, najdeme tady AMD, které se propadla o dokonce o 6%. Uh, včera nám ty chipy uh, docela uh, dost klesaly. A v Intel mám pocit taky nějak minus 2%. Včera udělala něco takového. No a včera se objevily docela, docela zajímavé, zprávy Právě zase ze světa, ze světa čipů, a tady článek. Protože Intel údajně snižuje ceny u své poslední řady CPU kvůli pokračující slabé poptávce na trhu s počítačem. Je to zatím teda neoficiální info, které Intel nepotvrdil, ale podle právě DigiTimes, kteří z touto informací přišli, tak jsou objednávky na druhou polovinu letošního roku výrazně slabší, než se původně čekalo. Takže tohle je docela, docela zajímavé, jo, nějak už se tady o tom bavíme nějakou dobu, že, že tohle může být potenciálně další taková přehrada, která by se mohla prolomit. Ty čipy stále, nebo ty firmy, které ty čipy vyrábějí přes ty korekce, tak stále relativně, řekl bych, ještě drží. Tam není nějaký jako brutální selov. Ale viděli jsme to, že se začínají plnit sklady všude možně, tak proč by se měli plnit, plnit sklady také s čipy. Uh, takže tohle, tohle určitě budeme dál sledovat, uh, nebyly každopádně jenom špatné zprávy v tom uh, v tomhletom segmentu, třeba takový Qualcomm včera, jestli se nepletu, přidal nějakých 5% a tak nakonec už to bylo jenom 3,4%, ale bylo 5% plusu ještě myslím, během té včerejší sánce a to na zprávách podle kterých by si společnost mohla držet business od, nebo udržet business od Apple, kterému se moc nedaří vyvinout vlastní modemový chip, takže tomu to docela, docela pomáhalo. No každopádně ty semiconductors to je docela, docela zajímavé, ten, ten včerejší výprodej byl docela zajímavý. Když se podívám na ty ceny třeba teď, tak AMDčko Um, nám docela vyklesalo, jsme na 80 dolarech, prodává se nějaký 130 miliard, vidíte, že ty projekty u to netinkam jsou teda moc pěkné, otázkou samozřejmě, jak, jak moc reálné budou, že se nebudou snižovat. Um, ten propad ceny u AMD z toho all time high je nějakých 50% a Nvidia tam nám taky docela pěkně klesá a ta se propadla z těch all time high jakých 52, je to hodně podobné tady se samozřejmě ještě taky mluví o tom kolapsu v krypta krypto miningu, že už nepotáhne ten biznis tak jak, tak, tak jak táhnou dřív tohle může být docela zimová issue a, a, v ty jedných budou, budou velmi výživné si myslím v tomto ohledu No a jinak z dalších věcí za ten včerejšek. Včera nám mluvila hodně Kristýna Lagardová, protože ECBčka měla v Portugalsku svůj výroční, své výroční zasedání. A, podle Lagardové byla trošku jako taková jako lehou lince, jako, jako je střábí vůči inflaci. Inface inflace je podle ní nepříjemné, nepříjemně vysoko a banka se s tím musí poradit. Ty inflační tlaky se přitom zvyšují a šíří vlastně napříč celou ekonomikou a pokud by se stalo, že inflační očekávání nebudou dostatečně ukotvená, tak je banka připravena jednat agresivněji a tedy zvyšovat sazby rychleji. No, ona to neřekla takhle úplně doslova, ale takhle to bylo myšleno. Velmi opatrně to jako změnila, že ten musí opustit ten, ten princip gradualismu a tak dále. Takže tohle byla jedna ze zajímavých věcí. Potom ještě Lagardová znovu mluvila o snaze ECBčky adresovat fragmentaci na trus dluhopisy jak už bylo řečeno dříve, chce použít k nákupům dluhopisů které uh, investice z pandemického programu, uh, díky kterému banka nakoupila bondy za nějakých 1,8 bilionů, uh, 1,8 bilionů euro. No a s tím reinvestováním by přitom podle uh, toho včerejšího vyjádření měli začít u uh, začátkem července, takže velmi brzy příští týden v podstatě, nebo tento týden už možná. A uh, O tom e, zajímavá zpráva dnes ráno na Bloombergu o tom, že e, Turecko už nebude blokovat vstup Finska a Švédska do NATO. E, poté, co dostalo nějaké přísliby od obou zemí, které se týkaly tureckých požadavků ohledně Kurdů. Takže e, v podstatě by nemělo nic zbránit vstupu těch dvou severských zemí do NATO. Samozřejmě Finsko přímý, e, přímý soused Ruska, takže e, tady to bude zajímavé, Rusko bude mít spoustu věcí, na které bude mít asi potřebovat odpovídat nějakým způsobem, ať už je to tohle, pak je to ta Litva um, pak ta celá situace samozřejmě na Ukrajině, která zásobování zbraní, takže vzhledem vzhledem tomu, jakým způsobem Rusko postupuje dosud, tak tam asi nelze vylučovat nějakou další eskalaci toho konfliktu a to by samozřejmě mohlo mít dopad na finanční trhy, protože vidíme, že, vidíme, že um, Rusové už vlastně výrazným způsobem odřízli třeba Německo od plynu a můžou v tom pokračovat. No, potom uh, už tady toho moc nemám. Maďaři včera uh, trumfali Českou národní banku. Uh, tamní centrální banka začína zasedala a překvapivě zvýšila sazbě rovnou o 185 bazických bodů na 7,75%. Takže to je teda solidní hike, který výrazně překonal. Všechna očekávání, která se víceméně točila kolem 50 basických bodů, jestli se nepletu. No a potom a poslední věc, co tak včera se taky řešila, ta ropa. E, možná jste viděli to video, jak tom, na tom zasedání G7 Macron si odchytil Bidena a říkal mu tam nějak jako veřejně, nevím, jestli to byl záměr nebo proč, ale něco o tom, jak Saudové a Spojené Emiráty v podstatě produkují téměř na své kapacitě. Emiráty už jsou na kapacitě, a Saudové prý podle Macrona můžou navýšit jenom o 150 000 barelů produkci, takže ropa je jedna, jeden z věcí, jedna z věcí, která taky asi té ropě trošku pomáhá držet se na těch 100, nad těmi 110 dolary jsme svědky určité korekce na té ropě a vracíme se zpátky na nějaké ty vyšší úrovně. Takže tohle bylo taky docela zajímavé. Na bondech včera žádné větší změny, ty americké nám nepatrně klesaly, v evropské nám zase trošku rostou, v nějaký 3,5%, ale leze to nahoru v s těmi německými, takže tomu rozšiřování spreadu tady nedochází. A ten spread je něco pod 200 bazickými body momentálně, nějakých 190, řekněme. No, a to je asi všechno, co, co k tomu včerečku má. Budeme se podívat ještě na, ještě na FX, ale tam asi nebude nic úplně zásadního. Dolo nám včera dokázal lehce zpevňovat na páru s eurem, jsme na nějakých 1,05. Zdá se, že ani ty komentáře Lagardové nepomohly euru, možná trh čekal trošku více, takže mi oslabení. ale taky zřejmě dolar dokázal růst díky tomu, díky té nervozitě na akciových trzích, tomu risk of sentimentu. Protože byl dolar silnější včera i na, pánu s Librou, Japonec, tam se to tak nějak plácá pořád kolem 135, takže tam nic nového pod sluncem. Kanaděn stabilní po včerejšku, Australan, novozelaňan plus minus taky lehce ztráceli. Kačka, kačka nám teď, teď ráno z nějakého důvodu nějak slabuje. nevím proč, ale jsme na zpátky na 23 dolarů 23, 50 centů. Každopádně, no, vlastně to je docela krátký time frame. Ale včera jsme každopádně oslobovali taky společně s těmi ostatními měnami, takže 23,50. No a když se podíváme dál, za to nějaký 1820, stříbro trošku vyklesalo 20 dolarů 80 centů a ropa, to jsme se dívali, tohle jsou teda ty indexy. No, na tom sp 500 to vypadá, že vytváříme nebo už jsme možná vytvořili nějaké nějaké nižší high, což by nebyl úplně jako pozitivní signál. Uvidíme. Víte, jak to je s technikou. Ale uh, jsme zpátky teda pod 3900. Uh, DAX, Bitcoin, tady se nic moc zásadního neděje. Nodgast, nadgast 6 dolarů 666 centů, to nevypadá A uh, pšenice. Tak jo, ode mě je to všechno. A pojďme se podívat na vaše dotazy. I když teda, pardon, ještě, ještě to přeruším, všechno úplně ne, protože jsme se chtěli podívat na to, co nás čeká dnes. Máme tam OPEC, máme tam zase nějaké projevy, Lagardová, Billy, Paulo, takže v tomto to mohlo docela zimová sánce. Objedná, zásoby ropy ve Spojených státech, takže a se máme na to těšit i v tomto tom, v tom směru. Tak dobrý, ale pojďme, pojďme se podívat teda na vaše dotazy, které jste mi tady včera nechali. Tak, zdravím Jardo, chtěl jsem se zeptat, zda jste nepřikoupil po případě, zda nepřemýšlíte o dokoupení Shield Therapeutics po posledních výplaších, obchoduje tuto akci v Londýně nebo na OTC, přede moc díky za odpověď. Gordon ne, nepřemýšlel, já už jsem to říkal vícekrát, tady ty moonshoty já v podstatě jako moc nedokupuju, nebo téměř vůbec nedokupuju, ta pozice je hotová, a uvidíme, co z toho vyleze nebo nevyleze. Včera tam byla další korekce bez nějakých jako fundamentů a možná to někdo tam jako prodává z nějakého důvodu, což se možná dozvíme třeba, až bude earnings, ale ne, nepřemýšlím o tom, tohle je, tohle je hotová věc. Tak. Ahoj, Ardo, ještě k té otázce, proč evropské společnosti dělají relativně málo buybacků. Jednou z výjimek je ASML, která to tam za poslední rok sype neskutečně každý den nakoupit cirka 50 tisíc akcí a ve čtvrtek dokonce téměř 100 tisíc při average volume nějakých 700 tisíc. Napadlo mě, není možné technicky, že při tom volume drží ty každodenní buybacky tu cenu tak vysoko, nebylo by zrovna v tomhle případě lepší vyplácet spíš na divy, než vykupovat tak draho. No, to je docela dobrý point, ženy. Je fakt, že je fakt, že ty holanděni to docela dělají, ty buybacky. Určitě to dělají víc, než, než, je průměr v Evropě. Možná ještě trošku Švédi. Kde ta prostě, kde je, možná tak ta kultura prostě je tam asi trošku jinde, jo, ta investiční. A to, ta snaha jako zaměřit, zaměřit se na ty akcionáře. Takže jo, je pravda, že tady ta to Holandsko je možná trošku víc blíž té Americe než, než ten zbytek Evropy. Sváně, pojďme se podívat, kolik těch buybacků dělají. A... Když tam dáme... Ročně... No, to je, to je hezký. Tady mají dividendu nějakou miliardu a za ten 2021 dělali 8 miliard buybacků. Určitě to je jeden z faktorů, který přispívá k tomu, že ta cena na akce je tak vysoko. A ta vaše myšlenka, jestli by nebylo lepší vyplácet dividendu, no, možná i jo. Tohle je zrovna ten případ, kdy ty buybacky. Jo, oni vemte si, tak oni, oni že jo, když se vám ještě odletně, tak oni do toho minulý, minulý rok nasypali těch 8 miliard. Jo, v podstatě plus minus 2 miliardy za kvartál. No, na, cenách, kde, které byly fakt jako docela vysoké. No a teď je to všechno jako níž, no. Všechno úplně ne. Ale tady by to musím myslím slušila nějaká mimořádná dividenda, no, ta akce prostě nebyla levná a jo, tohle je ten, zase ten opačný případ. No. Kdybych si dokázal představit, že, že ta mimořádná dividenda by byla trošku lepší než vyplácení buybacku. No. Jo, ty multiples tady byly fakt vysoké v tom, v tom minulém roce, zejména v té druhé polovině. No, jakých 50, 47, 49. No, jo, jo. To je dobrý point, tady co máte. Teď už ty buybacky jsou trošku něco jiného, teďka se prodávají za nějaký 24, a tam už bych to nějak jako dokázal pochopit, jo, ale tohle je trošku, tohle... Tohle bylo mocno, Takže tady, tohle případy, ta dividenda si myslíme na místě. Tak, jdeme dál. Ahoj, Ardo, rád bych znal tvůj názor na firmu Ball Corporation. A, A bylo by fajn, kdybychom se na ně mohli podívat. Jedná se o výrobce recyklovatelných hliníkových obalů. Asi největší na světě, prý 50 miliard kusů ročně. Tento typ jsem si vypůjčil na jiném kanále, snad to nevadí. Myslím si, že se jedná o firmu, která určitě nějakou tu recesi ustojí, protože zde nejde jen o jeden výrobek, ale o nezbytný obal, který je navíc cool recyklovatelný. Navíc se firma podílí na hromadě dalších věcí pro armádu, letectví, astronautiku. Pěkný den všem. No, to, že jste si vypůjčil myšlenku od někoho, to určitě nevadí, protože. Um, nikdo po vás nechce, jako po, po investorově, investorovi, abyste byl geniální a nacházel každý den nějaké nové věci. Jo? Často je velmi dobré poslechnout si, co si ostatní lidi myslí a udělat si nějaký vlastní názor. Takže oni už se, oni, spousta lidí už tu filtraci dělá za vás. Jo? Takže tohle je naprosto v pořádku. Nebejte, nebojte, se krást myšlenky. V investování se to, se to, se to může. Jo? Ale uh, ty myšlenky potom musí být vaše. Jo, v tom smyslu, že ta, ta odpovědnost je vaše vždycky. Um, takže to nevadí. A budeme se na ně podívat. Já je teda neznám, takže těžko, těžko nějak. Těžko nějak. Uh, co o nich rozpovídat? Ale vy teda říkáte, že dělají nějaké ty hliníkové obaly, jo? Metal, packaging, beverages, foods, household products. OK. Co tak pro zajímavost. Výrobce nápojových plechovek. Takže asi hodně dělají těch plechovek. Teda. Mhm. Dobře, to je zajímavý produkt. A je takový jako hezký produkt v tom smyslu, že když zvýšíte trošku jeho cenu, tak si toho nikdo nevšimne. A protože prostě, že jo. I když nevím, no, jak, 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 jak velký podíl třeba má cena plechovky, vlastně to nebude moc velký na té, na té ceně, jak je toho nápoje, no asi ne, asi, to nebude nic velkého. Tak jo, takže market nějaký 22 miliard, dluh nějaký 9 miliard, enterprise value 31. Tržby 14, kam nějaký, nějakou miliardu. A ta free cash flow konverze se jim teda, každé moc nedaří. I tady to bylo lepší, možná tady měl nějaký investice větší v tom, v tom minulém roce, ale zhruba jsou schopni dělat tady dělali docela pěkně, takže řekněme, že by se jim to mělo začít zase dařit. A když nevím, proč tady museli tak investovat, jestli nějak rozšiřovali výrobu, těžko říct. No, každopádně jaký růst tady je, i když zase ten COVID to, to, trošku možná zkresluje, protože předtím tady. A no, jako rostly, nerostly, takové. A tak jako průběžně, průběžně se ten top line zvyšuje i ten bottom line zdá se. Ale jako biznis je to pěkný asi, funkční, ale že by to bylo nějak levné, to úplně říct nemůžu no. Uh, jo, když tomu, při, když tomu přidáte ten dluh. Který není malý jo, ten dluh, ten dluh není úplně jako zanedbatelný. Tak jsme na nějakých 31 miliardách na enterprise value, firma která dělá řekněme třeba miliardů, za free cash flow je tady trošku horší. Um, tak uh, asi solid business, ale že by mi to přišlo nějak jako uh, super atraktivní, to úplně zase říct nemůžu. Obzvlášť jako na těle těch multiplech, jo? se nechci opakovat, ale nachází se spoustu zajímavějších firm. Uh, takže zase jde o to srovnat to s tím zbytkem toho trhu a nevím, jestli tohle je něco, co by mě úplně v tomhle trhu nějak jako super lákalo. Jo? Jakkoliv to, to může být funkční, bezproblémový business. No. Marže jsou tam dost nízké, když se podíváte ty má, marže, to nějaký 19%, což jako asi je pochopitelné u tohleto biznisu, ale jo, um, nevím, jak moc se na nich projeví třeba ten, ten nárůst základních materiálů. Jo. Jste tady něco o tom psal, ale myslím ne? Jo. No, jo, že ten, ta cena těch vstupů může docela jako se promítnout do těch marží. Nevím, jak moc mají jako pricing power, jak moc jako je to s konkurencí, takže těžko to hodnotit, ale, ale mi to nějak super atraktivní na tělo těch cenách, musím říct, vzhledem tomu, co se na tom trhu momentálně jako pohybuje. Takže jenom tak, můj názor. Um, třeba jsou dražší z dobrého důvodu. Tak ahoj, do dneska nám pěkně padá AMD, mám v plánu nakoupit kolem 75 dolarů za kus, je to pro vás už, je pro vás už tato cena atraktivní, Teď jsem price earnings je stále na 30, můžete se podívat do Moonbergu, jestli se očekává i v příštích letech růst kolem 30% za rok, nebo už by měl růst zpomalit. No tak na to jsme se shodou okolností dívali teď. Samozřejmě ty očekávání jsou jedna věc, druhá věc je realita. myslím si, že tady ještě nedošlo k nějakému jako downgradu u, těch, u, toho A já si myslím, že k tomu dojde. A AMD je určitě jedna z akcí, na kterou se taky dívám. zatím jsem tam, mám tam zase jako velmi malou pozici. Um, já nevím, kolik to má, možná, možná procento asi jenom. A je to něco, co bych jako byl ochotný i docela dost navýšit. Ale já tak nějak jako pořád čekám na nějakou, nějakou kapitulaci na tom, na tom semi uh, segmentu. Jo. Kdyby nastal fakt nějaký, jo, nějaké uvědomění si toho, že ta situace uh, není tak dobrá, jo, třeba po nějakých earnings, kdyby tam byl nějaký větší výplach tak to by byl možná ten moment, kdybych, kdyby do toho vstoupilo. Ne, neřeším ani tak cenu, myslím si, že ta cena už je teď docela fajn z nějakého dlouhodobějšího hlediska, ale spíš to řeším, řeším ten sentiment na tom trhu. prostě, a je to nějaký můj dojem, jo? Zase jako, mě neberete úplně moc za slovo, ale, ale, rád bych prostě viděl, že ten trh jako si trošku uvědomil, že ta situace je možná ještě horší jo, v tomto sektoru. Jinak jako proti firmě nemůžu ani, ani mně mě se strašně líbí, líbí se management, líbí se mi všechno kolem nich. A jenom tak nějak prostě očekávám, že by to mohlo být ještě horší, než, než, než začne být lepší. A fakt teda zleva zpráva, ty zprávy o tom zpomluvání poptávky po telefonech, vztě, po televizích, jo, teďka počítače. Jo. A Myslím si, myslí, že možná nějaké překvapení bude na těch Enix, ale uvidíme, uvidíme. Jo, ale tady, tady jsou tady výhledy na ten, příští, na ten, příští, rok, ale říkám, úplně bych to, úplně bych to nebral jako, jako, něco, co se skutečně musí naplnit. Tak, zdravím, do včera jste pěkně shrnuli stav a očekávané výsledky komerčních bank. Chtěl bych se zeptat, co si myslíte o nebezpečí pro ně, vyplývající ze zavedení CBDC. Uh, uh, Juraj, tohle je, Tohle je ještě někde úplně vzadu v mé hlavě, musím říct tady ta věc, jo. jestli to bude mít nějaký větší dopad nebo ne, to, to už se může bavit o tom, co bude krypto pro ty banky. Co mě trápí mnohem víc u bank, musím říct, než tady tohle, je ta postupná, jednak je to ta, ta přísnější regulace, jo, to, že musí e, vlastně mít více kapitálu, e, pro, k tomu, aby mohli nějakým způsobem prostě jako fungovat. Jo, to znamená, to snižuje vlastně výnos na ten, na, ten, na, ten, na, ten, na ten jejich kapitál. a co mě trápí, tak je, je jejich pozice ve vztahu k, k tomu fintech sektoru. Jo. Krásně o tom mluv, psal Jamie, Dam, Jamie Dimon v tom svém posledním dopise akcionářům, že prostě v, jo, ten fintech přece jenom ne, nemusí plnit tak přísné podmínky, jako plní uh, zbytek toho bankovního sektoru, což ty banky proti němu strašně znevýhodňuje, nejenom tady tohle, ale taky samozřejmě to, že ten knihtech je mnohem jako dynamičtější, jo, mnohem jako, jo, ty banky jsou strašně zkostnatělé instituce. A říkám si, jako, jakým způsobem tohle bude do budoucna, nějakým způsobem třeba jako erodo, jako, jak jak, jak bude tady probíhat třeba eroze těch, těch, toho, toho moutu, těch bank, jako takových, jo. Takže tohle třeba je něco, je něco značím jako, jo, když už když už se chci bát něčeho u bank, tak je to tady tohle, než jako CBDC, to úplně nepřiznám se moc mě, jako a tím ani moc nepřemýšlím zatím. Tak, zdravím Jardo, máte nějaký názor na polskou stavební firmu Budimex, možná by šlo kalkulovat i s předpokladem jejich většího zapojení do obnovení po Ukrajiny. Tak to nevím, ty neznám, pojďme se na ně podívat. Jestli to třeba do eura. Tak market cap nějaký 1,2 miliardy a na tržbách dělají nějakých 1,6 6 miliardy, 1,7 miliardy euro. Ty marže mají docela pěkné, což bude možná dán tím, že je to Polsko a možná tak konkurence nebude tak silná jako třeba na západě. Aby marže nějaký 9%, netinkam marže nějakých 5%, to je fajn. Prodávají se, ale zase trošku drážno, než, než třeba ty evropské stavební firmy. A ty evropské stavební firmy to je věc, která mě jako teď fakt musím říct docela zajímá. Já jsem se, se tak jako dívám na to, že mi to přijde, že, že jsou opravdu docela levné nejenom ty hajmanci, ale díval jsem se na Skansku, díval jsem se na Strava, díval jsem se na, na BAM a tak dále. A tohle je jako jo, desetinásobek, zhruba řekněme, Tinka. když tady se čeká, že, že, že budu dělat mý. budu dělat nějakých 80, takže tyhle jsou trošku dražší než ten zbytek trhu, který je, řekl bych, stabilnější, větší. Ale taky bavíme se o nějakém kolika za, No to bude více, to bude více, za ten 2022, když mají si bude dělat teda 80 miliard, ne eh, milionů. No každopádně jo klasika hodně hodně hotovosti na ruce. Um, nevím jak s tou Ukrajinou, to nedokážu úplně posoudit, to je taková jako věc, která je jako hodně spekulativní, ale jo další z příkladů toho, že uh, že ten stavební sektor jo, firmy vydělávají peníze, nemá žádné, jako, ta finanční pozice je silná a ceny jsou nějak jako špatné. Ten, ten stavební se je docela zajímavý v tom, že v tom smyslu, že v těch minulých letech opravdu uh, spousta firm uh, dělala spoustu věcí, soustředila se na to, že jednak na expanzi na nějaké další trhy, která se ve finále ukázala jako špatná, soustředili se hodně na objem a málo na, uh, na, ty, na ty marže což vedlo k tomu, že spousta těch firm prostě měla, jo, přebíjeli se, tam tam je docela velké konkurenční, silné konkurenční prostředí, přebíjeli se jedna přes druhou a nakonec jako ne nevydělávali žádné peníze, takže jo, proběhla tam určitá restrukturalizace v tom celém biznisu, zdá se. Hodně firm se začalo zaměřovat více na, na to bottom line, začalo si více vybírat. Zdá se, že celý ten sektor se stal trošku více disciplinovaným, ale ty valuace jsou stále poměrně nízké, takže to může být docela zimová příležitost třeba do budoucna, i když samozřejmě teď prostě se do toho nějakým způsobem může vstoupit negativně, ale uh, ta jejich finanční pozice je tak silná, že by to neměl být nějaký problém jako nad rámec prostě té samotné recese třeba dvou let, řekněme. No, když se mluví o levné Evropě, tak si se jako tohle se mi vybaví jako jedna, jedna, z, jedna z těch příležitostí. Tak úžasné, teďka mi tady začal někdo vrtat, tak doufám, že jste uh, to slyšíte, že to není moc nahlas. Tak, skvělé, to jsem přesně potřeboval teďka. Uh, 70 ráno. A OK, kde uh, jsme skončili? kde uh, jsme skončili? Jo, tady. Tak dobrý den, Nardo. Rád bych se zeptal na váš názor, kterou zprávu budete v blízké budoucnosti považovat za klíčovou, co se týče směřování trhu. Myslím, to zda skutečně přijde recese, nebo to pouze takové zdravé pouštění žilou. Díky za názor, přeji hodně zdraví. Um, no já si myslím, že v, um, jako teda zprávu, to je těžké. No. Tak uh, spousta věcí důležitých. Důležité je hlavně inflace, jakým způsobem se bude dál vyvíjet. Vidíme, že v řadě zemí uh, už politici se rozhodli jako uh, geniálně řešit inflaci tím, že budou dávat lidem více peněz. Vy Česká republika, že? Teďka nedávno, teďka včera, nějak vlastně, Jurečka něco začalo vám prohlašovat o tom, že budou dávat lidem peníze. Takže ta inflace může být další dobu. Tohle bude určitě jedna z věcí, protože inflace bude Vzhledem k inflaci bude přímo jako záležet na tom, jak se bude vyvíjet ta měnová politika, která je klíčová pro evaluaci a pro tu ekonomiku. Jo, do toho samozřejmě celá ta situace hodně Ruska, Ruska, Ukrajina, plyn, Německo, jo, to je taky jako zásadní věc. Takže tohle si asi budou ty hlavní věci, a um, které, které, asi budu sledovat. Ale zase říkám, já, že bych nějak řešil makro, tak to úplně, úplně neřeším a co přijde, to přijde. Mně jde opravdu o ty valuace a o, to, o ten dlouhodobý výhled pro, pro ty jednotlivé firmy. A pokud ta cesta tady bude další dobu, tak ta ekonomika se bude vychylovat více do extrému jo? a ve finále v tom dalším horizontu to může být pro ty valuace jenom dobře. Jo? Pokud samozřejmě nepřijde nějaký úplně totální jako kolaps světové ekonomiky. Tak, Zdravím vás, Jardo, nevíte, co stojí za včerejším výplachem na Shield Therapeutics, propadlo 15% při více jak trojnásobku průměrného objemu. A vypadá to skoro jako, že se toho někdo velký zbavuje, nebo retail ztratil nervy. Nezaregistroval jsem nic, co by změnilo dlouhodobou tezi firmy, uniká mi něco, jinak sleduji vaše komentáře pravidelně, již více jak dva roky a přiznám se, že jsou pro mě stále vždy něčím přínosné. No, nezaregistroval jsem nic, taky jsem se díval na ten jejich web, jestli tam něco nebylo, ale nebylo, je to možná možná nějaké špatné zprávy, o ještě nevíme, třeba přijdou někdo, tam prodává akcie, těžko říct, ta akcie jako je hodně tak jako brutálně bytá, bez toho, aniž by tam jako, jo, přišly nějaké nové informace, ale nepodceňoval bych ten výprodej, protože samozřejmě řada lidí, ta akcie je malá, a řada lidí může mít nějaké informace, které my třeba ještě nemáme a pokud se rozhodne prodat, tak se to projeví výrazně na té, na té ceně akcie, takže Uvidíme, uvidíme, jaké budou ty další reporty, ale Já jsem nic nového nezachytil Tak, zdravím, rád bych se ptal, zda by bylo lepší koupit akcie Google před rozdělením nebo až po rozdělení? Děkuju, Martin No, tak jak vám tady psal, tuším, že Tom je to jedno. Jo. Pokud jste investor, pokud jste krátkodobý nějaký spekulant, tak tam vám neporadím nikdy a pokud jste dlouhodobý investor, tak tam by vás podle mého názoru vůbec neměl nějaký split zajímat. Tak tohle je všechno z YouTube a pojďme ještě na mažemi to dotazy. Máme tady jeden dotaz od Adama. Dobrý den, Jado. Myslím, že sám sebe, že sám jste se si vyjadřoval v aktuálním ekonomickém růstu v Číně a pravděpodobnosti toho, že do pár roků by mohla Čína předběhnout USA a stala by se tak největší ekonomickou velmocí. Nejedná se jen o expanzi Číny v Ázii, Příkladem může být skupování afrických stavebních firm a tvorba infrastruktury na africkém kontinentě, kde za poslední roky začala Čína expandovat. Předpokládám z tohoto důvodu, že Afrika je, je jedním z nejbohatších kontinentů na nerastné suroviny. Myslím, že nebudeme na omylek a tvrdím, že Čínu nemůžeme brát jako čistou komunistickou krajinu, keďže kapitalismus je tu s čím dal tím, s čím tým víc rozšířený. No a pak USA pod aktuálním vedením vlády Joe Bidena z mého pohledu nemá rovnaký potenciál rostu jako povedzme za Trumpové vlády. Moje otázka zní, ak máte na tuto tému názor, ako by se mal podle vás zachovat investor ak by naozaj Čína překonala USA, respektive by narastlo v USA, respektive by na, nastalo v USA ochladění ekonomicky na několik rokov. Jako důvod si můžeme zobrat například aktuální situaci ve světě, či by nastal čas uh, se začít orientovat na čínský trh. Váš názor na investování do čínských akcí a rizik spojených s městnou politikou mi je známý, avšak v současné době mladá generace v Číně začíná prejovat vznámky známky liberalismu, no o demokracii a změně vlády asi v nejbližších rokoch hovořit nemůžeme. Jako jediný z mála faktorů, jako jedním z mála faktorů, vzpomínala spom, zpomalení rastu Číně, vidím vytvoření střední triedy v důsledku bohatnutí a krajiny a zároveň ubytku lacné pracovné síly. Díky. Adame, já doufám, že máte pravdu. Já doufám, že Čína uh, půjde tímhletím směrem, jo, k nějakému, řekněme, aspoň jako většímu uh, liberalismu. Uh, trošku jsem skeptický vůči tady tomu tomu uh, očekávání, musím říct, ale doufám, že se to stane, bylo by to super. Uh, jenom prostě zatím mi tomu úplně nic moc jako nesvětuje. Spíš ten trend vidím jako opačný, jo, musím říct. Uh, USA samozřejmě má spoustu problémů vlastních, tam jako asi, protože to je pro mě pořád jako z těch velkých ekonomik, ta, která je řekněme, pro investování nejvhodnější, tak samozřejmě jako nejsem slepý, abych neviděl jako celou, celou, řadu jako issues, které v té zemi mají. A, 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 ale jako kdybych si měl vybrat, a, tak jako nepáhám ani vteřinu a, a raději budu v Americe, kde vidím prostě že to všechno jako mnohem větší jistotu v nějakého dlouhodobého výhledu. Jo myslím, um, že Amerika dělá více správných než nesprávných, řekněme, um, kroků, i když ten poměr se velmi vyrovnává, no, v podmání z změlnosti, no, tak uh, nevím. Um, já prostě, jo, když slyším to, o čem mluví ten čínský prezident, a jak to chce všechno posunout socialismu a, uh, jo, tu retoriku směrem Tajvanu, směrem západu, západu uh, tak, jo, se, nejsem úplně optimista, myslím si, že ta deglobalizace bude pokračovat. A myslím si, že Čína se bude více zavírat sama do sebe. A um, myslím si, že Čína má spoustu problémů, které bude potřeba vyřešit, jo. Je, je to třeba to obrovské zadlužení toho soukromého sektoru, které se jako velmi promítlo do, do uh, té bubliny, do, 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 toho ne, do toho realitního trhu, což je jako velký problém a může to být jeden z důležitých nebo z významných důvodů zpomalení té ekonomiky do budoucna, jo. ale spekuluju. A jak říkám, makro uh, se nesnaží moc predikovat, prostě mě jde o to, abych byl v těch trzích, které podle mě dlouhodobě jsou nejperspektivnější. A i třeba to, co teďka vidíme v tom Česku, jo, s tím Česem a tak dále, tak možná, že to jenom, jenom ukazuje to, že ta value té Ameriky, no jakožto toho opravdu trhu, kde to akcionář má jako nejistější, jo, kde prostě je nějaký, nějaká kultura, nějaký prostě pevný rámec, jo, který je v finále pro toho akcionáře je dobrý, tak možná to jenom ukazuje, že ta value té Ameriky proti tomu světu do budoucna možná jenom poroste. Jo. Protože pokud budou jo, to, to co dělali Číňani, jo, jo, teďka ty, ty regulace, vlastně, jo, jak zařízli ten techy, ty techy, pak začaly dojít prostě těmi nějakými programy, prostě ty techy tam začaly dávat peníze prostě na ty vládní programy a tak dále. Možná, možná jo, když se ta situace ve světě začne zhoršovat, tak ostatní země budou přispí, přistupovat k nějakému další, nějaké další snaze, jako ještě více dojít ty své domácí firmy, jo, víš ten čes, že jo, Evropa taky dělá nějaký ty experimenty s, tou se, s těmi sektorovými daněmi a tak dále, no tak nakonec možná ta Amerika bude ve finále mnohem více, uh, um, ten rozdíl mezi tím, tím, jo, tou jistotou té Ameriky a tím zbytkem světa možná bude ještě větší ve finále, Myslím jestli to správně vyjádřil ale snad mě rozumíte, no. No, já nemůžu se soustředit moc na to, co tady říkám, protože tady v půlino vrtá, takže úplně jako mě to rozhodilo, ale tak jako co už no, už to byl poslední dotaz, takže díky za, za pozornost a uslyšíme se zase zítra, mějte se krásně a naslyšenou.